Jmenuji se Miloslav Plas, narodil jsem se v České Lípě, mládí jsem strávil v Mladé Boleslavi, ale aktivní pracovní život ten trávím ve východních Čechách a tady už se pohybuji řádově 30 let. Profesní kariéru jsem začal po absolvování lesnické školy v Trutnově jako lesník na Mladoboleslavsku. Tahle ta profese mě neprovázela dlouho, pouhé 2 roky. Potom mě vlastně moje láska k horám a k lyžování dostala do Špindlerova Mlýna. Tam jsem strávil 16 let, nejprve ve vodohospodářské sféře, tam jsem si prošel od dělnických profesí až pro vedoucího provozu vodohospodářské firmy. No a do komunální politiky jsem naskočil v roce 1998 a to jako starosta Špindlerova Mlýna. Aktivní komunální politika je pojem, který není moc populární, ale mě bavilo vždycky být u toho, kde se něco děje, kde se něco rozhoduje a moci ovlivňovat věci veřejné. Logicky to vyústilo ve volbách do krajských zastupitelstev, kde jsem se stal náměstkem hejtmana. Pokračoval v oblasti cestovního ruchu a v oblasti sociální. Ve vodohospodářských firmách jsem prošel různými profesemi. V současné době mám na starosti evidenci vodoměrů a přešetřování, což je to nepopulární hledání černých odběrů a náprava věcí, které se nedějí tak, jak by se dít měly. V ODS jsem asi 15 let a můžu říct, že jsem prožil léta dobrá i zlá. Byly to léta, kdy vyhrávala tenisová raketa Václava Klause a dnes je doba diametrálně odlišná. Přesto přeze všechno ODS je pro mě stabilita na politické scéně. Děláme chyby, jako je dělá každý v profesi v životě, ale je potřeba z těch chyb se poučit a znovu se zvednout k tomu, aby jsme dosahovali výsledků, na které jsme v minulosti byli zvyklí.